Takže ahoj, dneska si udělám lehký, krátké pití, prostě takový sladký, jestli nechcete sladký, tak si udělejte, co chcete, nebo prostě nemusíte ani, prostě já to dělám pro zábavu, počkejte. Takže jsem se vrátila, jenom jsem nic musela začít. Takže první máme granko. Nebo můžete kakao, jestli máte spíš rádi hořčí, ale já mám ráda gránko. Nasypete se do hrníčku, jak chcete to sladký. Já si sypu jenom trošku, ale maminka má hodně jako ráda sladký, takže tak. Můžete mít studený mlíko nebo nahrátý, je to úplně jedno. Ale mlíko tam prostě musí být. Takže jenom to přesunu a pak vám to ukážu. Je to normální kakao. Tak by to mělo vypadat nějak takhle. Takže teď si tam dáme šláčku. Já mám ráda kupovanou, ale vy můžete si ji nešlát. Takže já si ji tam jenom dám rychle. Tady to máme. Teď to posypeme muesli, anebo prostě čím chcete. Teď si na to dáme pikal nebo piknik. Tak, máme hotový takhle pikal. Teď si nakrájíme Kinder Milk Slice. Tedy. Takhle na malý kousíčky. Teď to dám do mojeho pití. Takže tady to mám a dám jenom do toho takhle brčka. Tak jo, a máme hotový pití. Dobrou chuť. Ahoj!